Hello there, tady Hercelor z Damero.cz a vítejte u dnešního videa. Pokud se vám zdá můj hlas trošku divný, je dneska strašně sucho a já tady chlastám a chlastám a chlastám a pořád se to nemění. Takže si hol na tohle dnešní video musíte zvyknout. Já jsem si tady připravil takovou specialitu. Promiňte, že koukám vedle, protože mám kameru tady, to je takový nezbytek, já to udělám takhle. Tak. A je to v prdeli. Tak. Říkám, na ten můj hlas si musíte zvyknout a ono to... What the fuck, musí to být prostě blízko. OK, tak hold, takhle. Takže, co jsem si pro vás dneska připravil? Podle nás videa to samozřejmě poznáte. Ale poslední dobou si říkám takovou věc. Proč ty filmy, nebo spíš, filmy jsou kurňa epická věc. Tak se musí být sakra dobrý soundtrack. A mám tady pár důkazů o tom, že filmy mají hustý soundtrack. Nejdřív tu máme Piráty z Karibiku 4. Což je podle lidí asi jeden z těch horších filmů. Nebyly na vlnách podivné. Z roku 2017, 2016, já teďka přesně nevím z hlavy, ale jak kolem roku 2015 to bylo. A tahle film má dvě úžasné scénky. První je úplný intro, kde vidíme Španěly, a druhá je Znělka Černovouse. Takže si jdem tady ty dvě scénky teďka pustit. A já prostě, nelekejte se, teďka bude trošku jumpscare, pokud jste ten film neviděli, sorry za spoilery. A nevím, že jste to viděli. Takže, jdeme na to, možná to bude trošku nahlas. A potom tady mluvím. Španělsko. Tak, abych nedostal copyright strike, já vám to pustím v pozadí. Protože tahle písnička je tak sakra. Tahle písnička má jednu věc. A to je, že fakt dělá tu atmosféru toho Španělska. S tím, že má ten naspívaný v té latině. A ještě je hodně rychlá a hodně akční. Protože já jako právě člověk udostanete, když tam ukazujete víc než půl minuty, takže jako... Což bude trošku problém, protože tady bude v těch scénách trošku víc. A nás zajímá... tohle. Tak. A tohle je druhá epická písnička z Pirátů z Karibiku. Pomsta královny Anny. Černovox. Z toho prostě cítíte toho záporáka z toho soundtracku. Že jo, Thanosy, kde jeho znělka jsou tři tóny. Do, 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 do. A to se pořád opakuje. Všichni říkají, že Thanos má epickou znělku k jeho charakteru. Thanos jako záporák, který může takhle, jima za půlku světa nebo půlku vesmíru, mně nepřijde jako člověk, co by měl opět znělku jenom se třema tónama, který se opakují jenom v jinačích jakoby výškách a v hloubkách. Tak samozřejmě potom tu máme Star Wars, kde máme samozřejmě Imperial March, to je úplně něco jiného. To se k Vaderovi hodí. Ale ještě tady mám jeden film, který má taky fakt pěkný soundtrack. K tomu, prostě jakoby ke stylu, ale jenom je nejde momentum, já ho nejdu, ale jak prostě filmy jsou o to, aby budou atmosféru. A když máte záporák, který má nudnou znělku, nebo oni v podstatě tady jsou dva záporací, jak Španělé, tak ten. Protože Španělé chtějí zničit kalich a on ho chce pro sebe, ale je to zlý člověk. No, to, jako, je to jednoduchý, ale je to fakt pěkný, protože když přesuneme o pár vteřin dopředu, tady k zombikům, tak uslyšíte tu písničku zase, ale stejně, ale zase v jinačí to nie bude, vejš. Dělej, drhni, jo. No a posuneme se ještě o další kousek, jsem kdo předem. Kde máme tentokrát Angeliku. A ta má dokonce svůj vlastní, jakoby znělku. A taky je fakt pěkná. První.
Tady je tak dobré. Držte kurz. Jo, chápete to, jak to myslím. I takováhle, no, je to druhá hlavní postava. A má takovouhle epickou tu... Potom je tady třeba Feam, jenom ho najdu, já jsem vám říkal, a to je znáte film Valkyru z roku 2008 s Tomem Hanksem jako nacistickýho zabijáka? A to je zase jiný formát, takže to bych se chtěl došoupnout, protože proč nemít všechny filmy v jednom formátu? Tak. A já to posunu, protože tady, jak, protože co vybrali jako znělku pro tohle film? Já to. Víte co já? Dáje. Takhle. Já vám to tam hnedka dám. Jenom chvilku počíte. Takže co si vybrali jako scénku pro tohle epický fakt? Dobrý film, můžu doporučit. Pardon, exkluze. Vybrali si Wagnerovou jízdu Valkyrie. Kanata. Jo. Ty Valkyrie, Wagner. Jo, chápete to? A potom tady jsou třeba animáky, který mají taky svoje epické znělky. Třeba vám představí můj jeden z oblíbených filmů z roku 1999, Příšerky Sero. No, použili hudbu, co se v té době, kdy ten film vznikal, byla oblíbená, a to jazz. Zkombinovali se swingem. Jo, no. Chápete, prostě, když má film dobrou muziku a dobře to jako je zpracování, tak je potom fakt jako dobře udělaný. No, a potom jsou tady tyhle tři šašci. V minulém dílu jste viděli. Tady všem podle toho intra poznáte, a že tam bude zabavno. Prima uvádí Top Gear. Ano, nesmí chybět, v každém videu musí být Top Gear. No. Když se ještě podíváme dál, co tady máme. Tak, třeba máme teďka ten toho Obi-Wana novýho, který je absolutně úžasně udělaný. Ale, co je? Problém? No, vážně. Pokud jste neviděli teďka poslední díl, tak tohle není on, mimochodem. A Obi-Wan, nin. Tahle trajka, jak bojovalo s Vaderem, jak to nám dával. Ale, když si poslechneme tu znělku. No, hodí se od toho podle vám k Obi-Wanovi? Ne. Za mě ne, protože já jsem zvyklý na původní filmy, kde Obi-Wan měl úplně nádhernou, opakuju, nádhernou písničku. A já ho někam klidně rád hodím, říká takhle. A nelekejte si, že tam použiju Battlefront. Nemyslím tohle ten Battlefront, já myslím tohle původní, protože využívám soundtracky z originálního filmu.
A tohle je Obi-Wanova původní znělka z epizody 3. Ne, tohle nemyslím. Au, moje uši. Já jsem blbec, já tam byl špatný. No, nebo Obi-Wanova Battlefrontu. To se tam moc nehodí, co? Protože Obi-Wanovu znělku z Battlefrontu jsou zvělky Yadimundi. Ano. Tady mám to dokonce i s... Tak ne. Ale je to Obi-Wanova znělka, jo? Jo, tohle je Obi-Wanova znělka, pokud jste neviděl. To je tady ta, jak odlétá na... Come on, when have I ever let you down? Very well. The burden is on me not to destroy all the droids until you arrive. Yep. Tohle je znělka pro Obi-Wana. A ne, prostě ta monotónní taky znělka, prostě taky tam jsou asi 3-4 tóny. Ona se nerozjede, ona se spíš ustáhli. Ach jo. To je škoda, no. Takže tohle by bylo takový pro mě zvláštní video. Já, pro ty bílé text. Dobře. Tohle je takový zvláštní video, jako co jsem teďka pro vás připravil. Ale je to trošku ponaučení. Je to fakt ponaučení s tím stylem, že když děláte nějakou tvorbu a dáte tam epickou hudbu, tak to má prostě lepší grády. Lepší grády. To stejně, když děláte hry a nedáte tam skoro žádný soundtrack. Podívejte se na Starého Duma. To si nemůžeme předvíct dokonce jako důkaz. Jen prostě... To si Starého Duma. Jo. To si pár to jen. A ono se to rozjede. Protože víte, že to je O. Protože hlavní postava musí být padás, tak proč kurva má nebýt padás? No, tak tady jsme mohli pokračovat, prostě z těch, když máte fakt dobrý soundtrack, proč kurva mě to nevyužít? Že jo? Ano, to bylo z tohohle Duma. Tak se prosím vám zamyslete, pro ty z vás. Co jste tady dělat hry, nebo máte v plánu vytvořit si vlastní seriál, protože teďka máme na to možnosti. Třeba Unity podporuje teďka dělání animací. Jo. Nemusíte to dělat v Blenderu, můžete to rovnou dělat s programem na hry. Protože proč ne, máte tam lepší možnosti. A jo, takový krátký video na zamyšlení. Já jsem Heres Lors, jsem Heres Lors a děkuju, že jste sledovali dnešní video. A až vás pro vás i schýlám.